Slavia po dvou letech opět útočí na prestižní double. S jistotou ligového prvenství odehrají se Šívaní ve čtvrtek v Plzni finále MOL Cupu. Soupeřem jim bude od 17 hodin domácí Viktoria. Samozřejmě to napětí stoupá, protože je to utkání o trofej a my v té sezóně máme nějaké cíle a jedním z nich je zisk MOL Cupu, takže určitě se na ten zápas těšíme. Zároveň, jak říkám, cítíme napětí z toho zápasu, protože hraje se na venkovní půdě. My v posledních těch dvou zápasech jsme nevypadali úplně optimálně, takže víme, že nás nečeká nic jednoduchého s nabuzeným nametověným soupeřem, do kterého je to zápas roku, stejně tak jako pro nás, a uděláme všechno pro to, aby jsme trofej přivezli do Eden. Myslím si, že všichni se těší hodně, protože vlastně zítra můžeme zakončit už tak krásnou sezónu. Takže si myslím, že všichni jsou na těšení. Plzni patří v tabulce pátá příčka a cesta do pohárové Evropy pro příští rok vede přes vítězství v MOL Cupu. Západočeši navíc před dvěma týdny vyměnili trenéra. Adriana Gulu nahradil Michal Bílek. Současnou Plzeň vnímáme trošku jako nečitelnou, protože vlastně odehrála pod trenérem Bílkem ty dvě utkání s dvěma různýma rozestaveníma, takže sami očekáváme, s jakým rozestavením a způsobem hry do toho půjdou zítra. Jinak si myslím, že tím, že je to finálový zápas, je to vlastně na jedno utkání, tak si myslím, že všechno, co bylo předtím, tak se maže a je to prostě kdo z koho v ten moment, ve který ten zápas začne. A myslím si, že to jako výhodu nebo nevýhodu nemůžeme v žádném případě tak vnímat. Spíš, že zítřejší zápas bude mít úplně specifický náboj, protože vlastně tam Plzní jde úplně o všechno. A nám jde vlastně o to, aby jsme si tu sezonu udělali ještě krásnější, než doteď je, takže si myslím, že to bude hodně těžký zápas. Je to vlastně na jeden zápas, už tím je to ošemetný vlastně pro všechny strany. Navíc Plzeň bude mít obrovskou výhodu domácího prostředí. Víme, jak v Plzni se strašně těžko hraje každému soupeři. Teď vlastně první dva zápasy pod trenérem Bílkem tak hráli venku, samozřejmě nezvládli, ale doma to bude určitě úplně jiná Plzeň a my tu její sílu samozřejmě respektujeme a budeme se snažit co nejlíp na ten zápas připravit. Slavisté z kraje Května získali jistotu třetího mistrovského titulu v řadě. Namotivovat tým do zbytku sezóny ale nebyl žádný problém. Tak strašně nám tomu pomohlo právě to finále, který nás čeká, protože vlastně de facto i díky tomu dá se říct, že s Karvinou hrála plná sestava, protože všichni chtěli být rozehraný vlastně před tím finále poháru, takže ta motivace směřovala právě k tomu zápasu, který nás čeká zítra. My na tom pracujeme furt, že vlastně my jdeme jak zápas od zápasu a každý chceme zvítězit a myslím si, že takhle to máme nastavenou celou sezónu a funguje to výborně, takže si myslím, že není na místě, aby jsme tady od toho polevili. Tak určitě nám pomohlo to, že jsme vlastně získali už titul. A právě celou tu dobu se můžeme soustředit jenom na to finále toho poháru, což si myslím, že nám dává trošku výhodu. A právě jak jsem říkal, tak trenéři jakoby s náma furt mluví, jak se cítíme, jak jsme unavení, takže i ta sestava kolikrát je hodně protočená, nebo jakoby nehrajeme třeba celých 90 minut. A myslím si, že s tím skvěle pracují tak, aby každý prostě buď to hrál, a nebo si aspoň odpočinul. Dobrou zprávou pro slavistické trenéry je stav Marotky, která se pomalu vyprazňuje. Kromě těch dlouhodobých zranění, které máme, což je hlavně Provy a David Hovorka, tak relativně teď jsme ve slušném stavu. U Masa ten ještě netrénoval, takže budeme ho zkoušet dneska to jeho zapojení, takže uvidíme, jestli bude schopený do zápasu. Finále MOL Cupu začíná v Plzni ve čtvrtek v 17 hodin. Zápas přímým přenosem vysílá ČT Sport. Slavisti, držte nám v boji o další trofej palce.